volno. Tak něco kvákru, ne, ale se tě ptám. Sedí, vole, mlčí, kurva. Máme chytrej nějaký, vole. Intelektuál, co? Cože? Tě ptám, ne? A vy si teď říkáš, co já se budu bavit s blbečkem, viď? Co? Zkus to odkryvat, vole! O tobě hned skočím, kamaráde. Jsem pruďas, jestli to nevíš. I co to je pruďas? Já ti v prdne ti schořil jímec, vole. Nebudeš mluvit, jo? Co je? Co to chlastáš, vole? Pan má džusíček, vole. Snad ti to nevadí, že jsem se napil, vole. Co? Jestli jo, tak ti můžu cáknout taky, hele. Cože? Moje teta je hovado, jo? Co jsi říkal? Kamaráde, já se tady s nikým moc nemažu, víš. Bereš to? Jsem tady seděl včera, tam, co sedíš ty, mimochodem, to je moje místo! Přišla nějaká buchta, tady bylo plno, rozumíš? Říká, můžu si k vám tady přisednout? No, říkám, madam, můžete, ale já, když mám víc piv, tak jsem vulgárně agresivní. Ona říká, snad nebude tak zle, kolik jich máte. A říkám, co tě do to, ty krávo! Bereš to? Hele, já když nemám den, když si můžu někoho prásknout, jo. Rozumíš? Pořádně mu dát na kasu, jo. Tak máme takovýho otloukánka, aký manďák. Je ti docela podobný, tak se dej bacha, vole. Docela s Láďou se potkali, říkám, co uděláme dneska za srandu? Nedáme někomu do držky. No, říká, ale co takhle manďáka zmasit trochu? Tak já, počkej, musíš mít záminku, rozumíš, to nejde jen tak. Já říkám, hele, tak se ho zeptáme, kde má čepici třeba. Potkáme manďáka, říká, manďák, kde máš čepici, vole? A koukal jak tele, ale já ho tam zrichtoval. Co tam odlez, blb? No a druhý den takhle s Láďou říkám, co dneska, koho zmasíme, manďáka? Říká, klidně, co se na něj vymyslíme? Já říkám, hele, ať nám dá cigáro. Když bude mít s filtrem, takže chcem bez filtru. A když bude mít bez filtru, takže chcem s filtrem. Potká manďáka, říká, manďák, dej mi cigáro. A on říká, chceš s filtrem nebo bez filtru? A já říkám, kurva, kde máš čepici, vole? Dostal znova. Se jako nebudeš bavit, jo? Tak ti mám prdnout bez záminky, vole, nebo co je? Tu mám na šarmeti, vole. Na šarmeti, říkám. Nic, jo? Jak chceš, vole? Takhle. Promluvě pěsti, co ty na to? Aligato. Cože? Vole. Máš štěstí, vole, že nemám čas, ty vole, ale ty jsi mě, ty vole, nasrali, já do držky manďákovi, vole.